Krásný páteční večer, vážení přátelé, a pojďme na nějaký stručný přehled zpráv. Důležitá zpráva přichází z Bruselu, a to z jednání ministrů průmyslu a obchodu 27, kdy jednají o tom, jakým způsobem skrotit ceny energií. Jeden nápad blbější střídá druhý a v podstatě neřeší tu příčinu. Ta příčina má několik podob. Green Deal, kšefty s emisními povolenkami, vstupování politiků do tržní ekonomiky, špatná rozhodnutí, sankce vůči Ruské federaci, cizí zájmy a tak dále. To znamená, to způsobili politici, tento problém. To nespůsobil trh. Trh za tohle nemůže. A jestli si někdo myslí, že tím, že někoho zdaním, protože má větší zisky, tak pomůžu trhu, tak jsem naprosto na omylu a ti lidé evidentně vůbec nechápou, jak ekonomika funguje. Pokud, a teď to vztáhnu na Českou republiku, neopustíme lipskou burzu, neskončíme s nesmyslným Green Dealem, tak všechna ta opatření, která se budou dělat, tak zaplatíme ve finále my všichni a zaplatíme z dluhu. To si musíme půjčit. A my na to prostě nemáme. A roztáčíme spirálu inflace. A já nevím, že to ti politici nevidí, že ta inflace roste a že jakékoliv zásahy do té ekonomiky tohle vždycky způsobí. Je potřeba se teď podívat třeba do Maďarska, kde postupně končí opatření vlády, která jsou líbivá, vypadají dobře, jako zastropování cen benzínu, jako odebrání DPH od potravin a tak dále. To je všechno super, ale je potřeba se podívat, kolik to stojí potom státní kasu. A logicky ten nárůst teď těch potravin, těch 60%, musel přijít. Otázkou bude v budoucnosti, co to udělá a jakým způsobem to pokřiví trh, a to nejenom s potravinami, právě třeba v Maďarsku. Tohle to je velmi složitá otázka a tady je každá rada drahá. Ale na druhou stranu, aspoň to Maďarsko něco dělá. Protože vedle toho, tady toho třeba špatného rozhodnutí, udělala spoustu dobrých rozhodnutí, jako je domluvit si plyn, domluvit si ropu, domluvit si elektrickou energii napříč. Následuje Bulharsko a tak dále. Ta situace bude gradovat a v té společnosti je nejenom obrovská nervozita, ale nenávist a brzy také daleko větší závist, protože ty nůžky mezi chudými a bohatými se rozevřou jak nikdy v historii. A bude záležet jenom na každém z nás, jak tohleto ustojíme. Celý svět se loučí s anglickou královnou. Musím říct, že proslov nového krále Karla III. Byl velmi důstojný a vzkaz jasný. A někdy lituji, a ti z vás, co mě sledujete delší dobu, tak víte, že jsem zastáncem konstituční monarchie a v několika videích jsem to i říkal, tak se jasně ukazuje, jak by to bylo fajn, kdybychom tady měli monarchu místo některých těch šašků a jak by to bylo důstojné pro obyvatele. Já vím, je to z říše pohádek a snů, zpátky na zem. Každopádně uvidíme, jak ta situace teď bude vypadat, protože já úplně žasnu z těch prohlášení, proklamací a vysílání signálů. A to je poslední zpráva, tak Fiala má na Ukrajině teď nějakou památnou desku na nějakém chodníku, hrdinu nebo čeho, nevím. Já jsem znal do této doby akorát chodník hvězd a myslet si o to můžeme každý, co chceme. Vážení přátelé, já vám přeji, abyste měli krásný víkend, aby se vám všem dařilo a brzy zase na viděnou.